A nějak vám ho teda popíšu, když tím nevidíte, vidí ho vedoucí, tak hele, dělej. Máme čas? Máme na všechno čas. Ale zastaneme si. No, je tam vlevo nahoře, můžete vidět zase dvě náplasti, protože jsme Ranhojiči. Vpravo můžete vidět morovou masku, jelikož se teďka vyskytujeme v morovém období. Vpravo dole vidíte červený kříž, což asi všichni víte, co to znamená. A vlevo dole vidíte znak lékařství, což je had kolem meče. Jak bych vám to ještě říkal, všichni viděli, je to vždy krásný, že? A něco vám teda řeknu jako k Ranhojičům, jak jako fungují Ranhojiči. Tak ve středověku, jelikož prostě nebyli doktoři jak dnes, tak byli Ranhojiči. Vlastně jako uměli ošetřit rány z boje, zašít kůži nebo třeba pustit žilou, což je něco jako z hlavy nějakou krev vytáhnout špatnou nějakou. Ale lidé jim jako, prostě lidé jim věřili, protože aspoň trochu rozuměli tělu a prostě mohli spolupracovat a učit se. Tak tím pádem založili cech Ranhojičů. V tom cechu platila velice přísná pravidla, které musel každý vlastně dodržovat a nejdřív se všichni museli učit u mistra. Teprve až pak mohl pak ten daný Ranhojič, který se naučil u mistra, mohl ošetřovat ty lidi. Cech Ranhojičů své členy chránil před podvodníky, kteří jen předstírali, že léčí, protože se to tehdy hodně vyskytovalo. Postupně se díky nim začala rozvíjet lékařská věda a byli taky prvními zakladateli dnešních nemocnic, protože bez nich bychom to teďka měli o hodně, ale o hodně těžší. Moto, naše moto, které je tady ze zadu, ale máme taky krásné moto, tam, kde jí končí a Ranhojič končí. Já mám teda... Ranhojiči rány léčí, dodávají velkou péči. Ve dne i v noci jsou lidem ku pomoci. Tak to bylo super, já myslím, že ji můžeme zatleskat. A už nám to také jako prostě malíři. Jo. Tak náš cech vznikl tak, že vlastně Terry a Švíla byli chudí zemědělci. A tehdy byl vlastně mor a jim vymřelo jako fakt hodně zvířat. A oni vlastně se neměli jak oživit, protože bylo i hodně lidí v zemědělství a potřebovali najít vlastně jakože nějakou novou práci. A jednou prostě načmárali prostě nějaký obraz a líbilo se to místnímu králi, který řekl, že by je vzal na královský dvůr, ale že jich málo, že jsou jenom 2. No, tak začali hledat vlastně nějaké talenty a tak si nás jako pozbírali dohromady a začali malovat a začali si vydělávat, aby vlastně žili. Naše moto, protože jsme malíři, tak jsme vymysleli moto čtvrtec je silnější než meč. Bereme vědě větší, vše zvládne meči. Každou svou hru máme v kapse, ještě se jde všechno hlase.
Eli. Jsme v klášteře ještě pořád. Takže my jsme cech Krejčí a náš erb obsahuje krejčovské nůžky. Na boku vidíte naše vedoucí a jejich šaty, krásné, od nás určitě, ušité. Erb je taky lámovaný krejčovským metrem a jsou tam samozřejmě hodiny a niť a jehla. Tak, teďka příběh, jak se z nás stali Krejčí. Takže kdysi dávno, vlastně tento čtvrtek, se sešla skupina táborníků. Nikdo z nich neuměl šermovat a málo kdo střílel z luku. Nebyli to teda hrdinové, ale do osudného čtvrtka, když v táboře praskli gatě knížeti zvanému Ivanovi Záševlí. Byl to průser, taková ostuda. Táborníci se lekli rany. Co teď? Kováři byli opilí a ševci byli na houbách. A tehdy povstala naše zakladatelka mistryně Eva Stehomila I. V ruce držela jehlu, ve druhé niť a v puse chleba se sádlem a pravila: když nespravíme prdel, spraví nám ji Lucka holí. Započalo šití. Bylo víc krve než stehu, ale gatě byly spraveny. A tak započal náš cech krejčovský. Tak, moto, máme to podobné, vládneme jehlou jako jiný mečem. Malý stek a trocha štěstí šije věci pro vítězství. Prosím, zase ticho. No, tak my jsme teda cech pekařů a až uvidíte ten náš erb, tak vám něco řeknu. Bali. Tak na našem erbu je preclík a rohlík, protože jsme pekaři, a koruna, protože jsme nejlepší a bez nás byste nepřežili, že jo? No a teď vám řeknu náš příběh. Takže Naty s Vojtou byli pekaři, ale nezvládali sami práci v pekárně, takže si našli kamarády, kteří měli taky kamarády a všichni z nějakého důvodu měli rádi pečení. Takže jsme se potom potkali na louce a domluvili jsme se, že by bylo super si založit cech pekařů a začali jsme spolu péct preclíky a rohlíky. A to je náš příběh. My máme teda moto, které zní chleba, co má styl. A bez nás se nenajíš. Hej, hej, nedá nej, pekaři vždycky dobře navaří. No, takže my jsme cech ševců a na té naší vlajce, tak tam jsou přesýpací hodiny a boty, protože vlastně vyrábíme boty. A naše motto je, kdo nemá boty, nechodí. Jo, ten přijak je to moje. A jo, já tam. O ne, pardon. Takže my teď vám řekneme já řeknu krátký příběh, jak vznikl náš cech. V 12. století žil v malém městě Švec Krištúfek. Jehož boty byly pro
podmínkami ševců sval setkání v hostinci u Zlatého hřebíku. Navrhl založení cechu, který by chránil řemeslníky a jejich práci. Ševci souhlasili a sepsali pravidla pro kvalitu, ceny i výchovu učňů. Král cech uznal a udělil mu pečeť s přesýpacími hodinami. Krištofek se stal prvním cechmistrem a jeho jméno se stalo legendou. Cech ševců pak po století přežil poctivost a čest řemesla. Hej, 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 ševci jsou nej! Zatleskáme ševcům! Takže, až vám ukáže ten erb, tak já vám ho jakoby popíšu. No, tak já vám to popíšu teď. Máme tam přesypací hodiny, v tom máme jakože zlaté mince, které my vyrábíme a jakože dáváme dále do světa. Potom tam máte 2 speciální mince, to jsou naši králové, královna Ali a král Robin a drží to 2 královské kočky. A teďka mám jako, že předvedeme náš příběh. Takže, Zuzanka šla po louce a viděla něco v zemi. Nevěděla, co to je a řekla si, že to vytáhne. No, zkusila to vytáhnout, zkusila a nešlo jí to. Tak zavolala Adélku a jde pomoct. Adélku tahali, ale stále nevytáhli. Tak přivolali Toníka a jde Toníka na pomoc. Dáli a nedáli. Potom přivolali Ríšu. Okolo nich stále polítávali kočky. Ty stále rozptilovali, ale stále to nevytáhli. Přivali Nínku. Nínkou tahali a stále nevytáhli. Pak přivali Majdu. S tou tahali a stále nevytáhli. Pak přivali Paťu. Stále tahali a nevytáhli. Přivali Mikiu. Tahali a nevytáhli. Potom přivolali Vanes. Tahali. Až vytáhli. A vytáhli zlato. No a v tu chvíli šel po cestě královský pár, protože ztratili svoje drahocenné kočky. Takže si najít. Najednou uviděli skupinku lidí. Řekli, pojďte k nám, máte naše kočky. A uviděli, že mají v ruce zlato. Tak si vzali to zlato, vzali si svoje kočky a jmenovali nás na zlatníky tohoto království. Potom máme štěstí, peníze přináší, peníze štěstí přináší. My jsme zlatníci, máme plnou mincí, obchodu se nebojíme, všichni to přeci víme, pro víru si jdeme, všechny vás vyženeme. To bylo super, zatleskáme. No, takže já vám popíšu erb, tak máme tam hodiny, máme tam pásky, protože je děláme velmi kvalitní. A taky tam máme velmi kvalitní naše kabelky, můžete zakoupit určitě.
náš příběh je, byla morová epidemie. V starém městě byl jeden koželuch jménem Nick. Jeho kožené výrobky byly pevné, jemné a s láskou vyráběné. Ale pořád tomu chyběla jedna věc – zákazníci. Lidé se jeho obchodu vyhýbali obloukem a tak se v koželuch Nick svolal všechny misty. A tak se rozhodli, že společně založí skupinu Cech. Shodli se, že společně budou dodržovat tradice, kvalitu, přijímat... Tam asi nemělo být, ne? Ne, a chránit, pardon. Tajemství řemesel. Nad jejich dílnou vyvěsili kůži jako znak poctivosti. Takže naše moto. Kdo chce gatě nosití, musí si u nás pásy koupiti. Hej, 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 naše pásky jsou nej. Hezky, zatleskáme pořádně. Já popíšu na našem erbu můžete vidět kovadlinu, kterou používáme při naší odborné práci. Můžete tam vidět oheň, který je ve výhni, aby jsme to prostě rozžalili. A pak tam máme i kladivo, kterým tlučeme do železa, aby z toho byl pěkný meč, který je přesně třetí. A ještě jsou tam ty hodiny, které jsme tam nějak museli nakreslit. Tady je příběh, jak vznikl náš cech. Jednoho dne se vydala Adéla do lesa na svou pravidelnou procházku. Když procházela kolem dračí skály, čekaní na ní vyběhla stvůra, která měla vražedný výraz a velké ostré zuby. Adéla se rychle rozběhla a začala hlasitě volat o pomoc. Její volání zaslechl stařec Kuba, který bydlel na kraji lesa. Ihned vzal svůj starý meč, který mu nechali jeho předci. Rozběhl se k zoufalému a hysterickému volání o pomoc. Jelikož byl starý, nohy už mu nesloužily a proto nemohl bojovat s prastarou stvůrou. Předal meč Adély, která náhle ucítila nadpřirozenou sílu meče. Ihned začala bojovat. Rána po ráně začala oslabovat monstrum a Adéla vycházela z boje bez úhony. Nakonec zasadila poslední smrtelnou ránu a stvůra spadla na zem. Adéla se poté seznámila se svým zachráncem. Ten jí přenechal meč a vyučil jí svému řemeslu. Během svého života se naučila všechny tajné postupy na výrobu železných zbraní. Tyhle vědomosti se předávají z generace na generaci až do dnes. My jsme poslední. Takže naše moto je, nejenom zubaři umí trhat zuby. Když kováři přijdou, oheň hned zažehnou. Oheň to je velký pán, kovář si ho zkrotí sám. Hezky.